kuřáci. Ty vole, no tak to je rozjíška tohleto, ty krávo. Tak to se na to můžu vysrat, ty vole. A mě to nejede, ty vole, vůbec, no. Ty vole, to se mi snad zdá tohleto opravdu, ty vole. Dobrý, paráda. Opravdu, to je opravdu neskutečný, ty vole. Ty vole. Tak to se mi fakt zdá. Hej kluci, nestojíte tam dobře. Promiň, promiň. Dele. Děkuji. Promiň, Peťo.
To byl začátek snů tohleto.